Dynamit, dynamit. Ahoj, jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Máte rádi hororové hry? Já v celku jo, nevím jak Venda, myslím si, že ten zrovna ne. Ale máme tady takový jakože hororový escape. Kdo nevíte, kdo je tohleto, tak je to takový ten týpek ze Saw, ale asi to znát nebudete. To vůbec nevadí, ten smích je velice cool. Myslím si, že tenhle ten escape bude velice, velice dobrý, protože ten, kdo vytvářel, dělá skvělý escapey, nebo obíčka, ono asi záleží, příběhovky, že jo. Samozřejmě to bude v popisku videjka, když tak Iris, pokud na to koukáš, tak si to zahraj. A už je dokonce i cookiesek. Máme tady krásný divý. Počkej, tam můžeme kliknout. Jo, zniš to. O, dobře, tudy půjdem, ještě to tady, jo, my jsme na záchodech. Jo. Máme tady smelníka, nebudeme tady třeba něco sbírat, nebo něco, nebude tady někdo, i když vlastně, počkej, záchod bez záchodu, to je divný, ne? Tady je záchod. Dobře, jdeme radši dál, než nás ten záchod, no, to je jedno. Jdeme tady krásně ventilačkou, řekla bych, že máme najít správnou cestu? Já půjdu doprava, aha, tak to taky nic. Tak za tebou? Asi, uvidíme. Počkej si, je to takové chaotické, jo dobře, to je takové jako obecně jako labirint. Tudy? Ne? Zpátky? Tak doprava, kudy? Tady, tady možná? Ježíši, jo, vidíš, jsme tam, roztřískej to Maki, dobře, tak ne. Co je tohle za lokaci, prosím Už tě. Asi chápete, proč to bude dobrý, že tyhle ty, oh můj bože, to je cool. A i celkem dobrá textura, čumte na to, ta voda, to je prostě jak slis. Ne, že bych se měla ráda, ale fakt to vypadá divně. Tak, nic, jdeme dál. Máme najít nějaký button, tady je prosím tě volant. Proč máme najít button, kdy jsme udělali ten volant? Tady je napsáno look for jo, a button. Jo, for a button. Jo, tady, počkej. Ježiš, máš najít tohle? Správný button. A cože máme otevřít, pokud najdeme No špatný. Dveře, otevřeme dveře, ale máme teď najít správný button. Aby jsme otevřeli červené dveře. Jo, dobře, tak já nevím, já tam, ten to asi teda nebude, chápu. No, není. Já jsem dal zelenej tady, tak nejsem si moc jistý a otevřeli se mi dveře, super. Dáte, na jednu stranu toho to je taky originální, to všechno něco nového zase. To je pravda, uslyšela jsem i dveře, jak se otevřely, holtu, my jsme teda umřeli, to nevadí. I má nůž, hele, po kterém jdeš. Kámřitva. Šmara, hřebík, ježiš, to si musím dávat bacha, pozor na to. To je cool dobrý, tohle. Ještě dobrý, to je celkem... Tma? Co je? Proč je tma? Počkej, tamhle je nějaká ruka. Ježiš, počkej, tady... vlevo. Kurňa, on mě dostal. Kam máme jít? On je strašně rychlej. Lekl ty ruky, že proč tady. Tam sakra ta ruka chmatná. Ježiš, pode mě. Prostě, proč tam byla ta ruka šmátralka, víš? Počkej, a sem můžu, vždyť sem nemůžu. No je tam zavřeno, button musí zase. Do prd. Čic. Chtěla jsem se tomu vyhnout, nějaký button, kde je button, kde se nějaký button nachází, tady vpravo někde? Jo, úplně totálně vpravo. Jo, už to mám, klikej. Kudy, ježiš, jak to, že pan může úplně přes všechno jezdit, to je celkem nefér, ne, vůči nám. No, protože on to vlastní, tak samozřejmě, že takový ten padouch může, že jo. Mám to. Hej, myslíte, když tam znova, ne, už se to tam neobjeví, škoda. Dobrý, tak jdeme teda dál. No, chudák, kukýsek to ještě nezvlád. Trapák. Cože? Sorry. Jdeme dál. Ventilačka, opět tady s ním, tak slyším tam ten kov, jak tam o to. Proč tady je všude samý dynamit? Máme zvolit zase správný button. Dynamit. Tentokrát jsou tady čtyři, jo, takže to je docela vtipný. Maki umřela, takže Maki tamto, umřela. Ne, co tohleto? Vážně jsem to dal na poprvý. Já to srandu, proč to dává on na poprvý? A co ta druhá strana? Tu už ne? Tu už ne, tak dobrý, tak jdeme dál. Pozor, pasti. To je past? Yeah. Přeskočím to. To jsem neměl v plánu. Dobře, to se taky nedá, ale přeskočit tím pádem musíš jít asi doprava, nebo nevím. Podle mě se toho nesmíš trošku vůbec, takhle to je dělaný. Jo, ale to bych musela hned skákat. Já nevím,
Dobrý. To je stejně hustá jako past, že tam máš přidanou i tu brokovnici, tyjo. Tu brokovnici, to je pravda, ty jako si vemte, že byste měli po nohách, úplně báji byste byli. No, myslím si, že už byste zůstali jako asi na vozejku, pokud byste samozřejmě dodělali tuhletu hru. Co si budem, tenhle ten týpek je proslulej tím, že má strašně rád hry, výzvy na psychiku, na logiku a tak, jo, hádanky, že tohle byla, sice to nebyly hádanky, ale to je jedno. A ne, že ne, asi bych tím nikdy nechtěla projít, protože asi bych nevydržela. Čuma to. No doprčic, ještě ta hudba k tomu, nebo prostě ten zvuk, jako tam vystrčely ty ruce. Kámo, cool. Ne, že ne, celkem mám chvíli si pustit ten film, ale to je jedno. To vážně? Tomu. Jo, v celku jo. Pozor, hřebíky. Morbidní to je, teďka jsem spadla, nevím, do něčeho černého, hnusného. Dokonce i osnatý drát tady je. Příští rok prej má bejt novej so. Tak to se velice těším. Nožíček, nožík, ty ruce tam jsou furt taky. A proč jsou modrý, sakra? Tam nemáme toho týpka. Modrý. No, mají taky jako modrý skvrny na sobě, jako jsou modřiny. No, podle mě to jsou podletiny modřiny, no. Nevím, no. Asi jo. Jdeme teda dál. Starší, mi se vždycky tady líbí ten zvuk, když jdete a dělá se vám tam ten zvuk jak prostě těch bot po tom kovu. Jinak Cookie se to evidentně vzdal. Jajajajajaj. Jak nemilé. A pastičky tady máme. Dobrý, čekujeme, tak to bylo vcelku jednoduchý. Ty musíš něco dávat, pozor. Já jsem chtěla normálně fakt jenom projít. Mě to nenapadlo, že tam nic není. A bohužel nemůžeš jít taktiku Iris. Taktiku Iris bohužel nemůže mít, což je veliká škoda, ale chápu, no ono to je fakt bylo jednoduchým. Bylo to extrémně jednoduchý, no bohužel extrémně... tu ochcavačku už neuděláme. Jako čím dál tím víc to nejde. To nevadí. Dali jsme teda poslední takový divný prk, no. Normálně by se asi jako potom celkem bála jako i tak projít, že jako pod mojí váhou by se to asi jako pěkně dupla. Takže bych asi tam stejně skončila. Cože tady máme vzít? Lopatu. Klikni. Jo, tady je lopatu. Čuž, já tady vykopávám díru. Vykopáváme díru, takže takový jako mining simulator akorát do rovinky. Víceméně. Teďka jsme tady s ostatníma drátama, dobrý, myslím si, že jako já bych se tam celkem jako chytla v celku jednoduše, že jo, ten poslední maky. Jsem neviděla. Já ho neviděla, přiznávám se. Dobrý, nevadí, tak ještě jednou, on tady jako tak trochu splýval, nevadí, celkem cool koberec, ale nechtěla bych ho. Nechtěla bys si s ručičkama koberec? Ale v celku ne, hřebíky. Hřebíky jsou v celku jako nebezpečný, co si budeme. Navíc ještě k tomu ty zrezlí. Takže dávajte si občas lidi bacha, pokud byste s tím pracovali. Jdeme dál po žebříku. No ne, že ne, absolutně bych asi ani nevěřila tomu žebříku tady. No, já jsem spadl. Jako... No, udělal jsem úplně stejnou věc. Nevadí. Tak ještě jednou, no, že jo. Že jste udělala znova? Ne, já jsem tam chtěla vyskočit, ale ta postava tam nevyskočila. Jo. Ježiš, tady byla nějaká liána. Nejlépe to svedeme na postavu. No samozřejmě, že jo, vždycky to musíte mít na co svíst. Budeme tady pít nějaký drinčík. Je, takže úplně čekám, že na konci budeme krkat nebo prdět. Jo, taková ta klasika, již má se tohle. Takže, Coca-Cola. Já upřímně nevím teďka na co jako... Na nic myslíte šlápnout, dobrá. Máme to taky. Já jsem zrovna chtěl říct, vyhni se hnědým skvrnám. A vyhni se určitě i bršku. Jasný, takže vlastně úplně všemu. Teoreticky asi pokud na to nebudu mít pak už nervy, tak to asi zaskáču asi po staru. Jakože chápeme se jako bez nějakého drinku. Protože by mi to akorát dělalo problém. Dobrý, zvládli jsme to. Bylo takové jako náročné, ani nevím, teď jsem asi v kuchyni nebo něco. Jo, to byla kuchyň, ano, je tudy. Pěkně hnusná teda. Co si budeme, ne, všechno je takový ošklivý. Teďka jsme, a to bylo co? Raketomet! Ježiš, raketomet, takže vlastně jsme už na konci. Dobrý, on se jmenuje Billy. Billy, trefuju se, jo asi jo, taková divná bazuka.
Co to bylo? Ta hudba. Šup, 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 šup. Ne, já myslím, že už se tam zasek. Škoda, nezasek. Dobrý, až se začne rotovat, tak musíme vyskočit a dát si bacha, ať nás to neto nevezme. Ano, teďka. No brčic, nestihla jsem to. Nevadí. Čím jste blíž, tím je ta hudba jako víc nahlas. OK, to chápeme. Ještě jako chvilku, teďka tam musím žít mojí myš, ale co se dá dělat, že jo? Paky a její myška, ano. Ano, přesně tak, já jsem prostě magor v klikání, ale to už asi myslím. Jo, jenom jsem se. Oh, jak mu to uklouzlo. Dobře ti tak. Dobře, tak nic, jdeme dál. Otevřela se nám tady v celku cool brána, musí se nechat, že je fakt dobrá. Máme tady special auto, máme si při... To je autobus. Aha. Takový agentský autobus. No, já bych spíš řekl, že to je jak autobus do vězení. Taky možnost. Jsme na konci, koukám na to, že jsme... Tohle prostřední jsme hráli, tohle jsme myslím, že taky hráli, možná jenom v tom vlevo jsme nehráli, ale to vůbec nevadí. Čekala jsem, že tady budou nějaký fanfáry a ono nic, nevadí, škoda. Bohužel, bylo to krátký, ale celku dobrý bych řekla, strašidelný tam nic nebylo, vlastně nebylo, škoda. Hele, to mi celkem chybělo. Ježiš, tak to je divný, jak ti to nesedí na těch brejlích. Ne. Nevadí, zatancuj si k tomu přesně tak, bude to tu mít v popisku vyklaný, je tam i odkaz na můj Instagram a samozřejmě tam hoďte like, protože to bylo v celku dobrý, ale myslím si, že už jsme hráli lepší, ale nevadí. My se vidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.